46 732. 600 korun. 49 548. 1200 korun. 56 725. 600 korun. 75 617. 600 korun. 58 078. 600 korun. 23 783. 5000 korun. Číslo 23 783 vyhrává 5000 korun. 19 450. 1200 korun. 34 569. 2000 korun. Číslo 34 569 vyhrává 2000 korun. 79 381. 90 000. Kdy ti pozlatil, holčičko? 9 297. 5 000 korun. Budej by tě čerchman podnes, ty pampeliško. Ty máš pěkný ruce. 84 819. 600 korun. Holčičko, andílku můj zlatý, potičky ti koupím. Klobouček, šatičky. 31 255. 1200 korun. Jo, šatičky. Rakusku ti koupím. Ježíš Maria, holčičko, čince, já ti koupím 3 pytle bonbonů. 94 270. 300 000 korun. Mě asi odtud odvezou rovnou do blázince. Já jsem nešťastný muskej. Maminka si ráno odejde a ona už je hnedle 1 hodina a ještě není tady. Ale já mám strach, jestli se jí něco nestalo. Pane Bože, aby už tak byla někde v nemocnici. Já mám spíš strach, aby v nemocnici nebyl někdo jiný. Kdo? No, například ten, s kterým by přišla do nesrozumitelného styku. Znáš ty její ručičky, jak s níma umí vypravovat, víš?